13 hodin 30 minut jsme přijali prostřednictvím linky 158 oznámení o pádu jedné kabiny lanovky směřující z Ještědu dolů. V této lanovce cestovala jedna osoba, která bohužel podlehla následkům zranění. V protivážné lanovce tou dobou cestovalo 14 osob, které byly evakuovány složkami integrovaného záchranného systému. Tyto osoby jsou bez zranění, byla jim poskytnutá psychologická intervence ze strany zdravotníků a našeho týmu interventů. Každopádně, co se týče okolností a příčin této tragické události, ty jsou i nadále předmětem dalšího prověřování.